Zdravím vás, tohle je jenom rychlý informační video, co se právě teďka děje. Od minulý týdne od pátku je Free Flight Weekend i pro lidi, kteří nemají koupený žádný balíček ani nemají žádný účet, tak si můžou zahrát teďka do pátku 5.2. vlastně všechny tři oblasti Star Citizenu. Je to Arena Commander, je to persistentní vesmír nebo část persistentního vesmíru a je to Arcorp City. V těchto těch třech vlastně mimo ty planetární lokace, v těch lokacích si můžete zalítat třema loděma. Je vám k dispozici Hornet FC7 nebo F7C, pardon. Pak máte Auroru LN, je to bojová verze, má rakety a trošku výkonnější motor. Je to taková základní lodička, no, můžete si to zkoušet, ale pak je daleko lepší volba, než je ta Aurora a ten Mustang Delta, což je bojová verze, která je trošku líp pancéřovaná a má čtyři podvěsy. Ta Aurora ty zbraně, ty lasery nebo ty plazmy má jenom dvě, takže ten Mustang je daleko lepší. Takže tyhle ty tři lodičky vy máte v té aréně a v tom persistentním vesmíru v té lokaci ve systému Stanton máte k dispozici zadarmo do pátku a můžete si s těma lidma zalítat. Tenhle ten Hornet má takovou nevýhodu, že nemá tady ty gimbalový střil, nemáte jenom tady na těch křídlech, takže máte jenom pouze dvě zbraně, takže se nedivte, že vám to nějak moc nestřílí. Kdo je zvyklý na to Horneta v plné palbě, tak má tady ještě podvěsy dole. Takže je dobrý si to zkoušet. Asi podle mýho uvážení je nejlepší ten Mustang Delta, protože má nejlepší palebnou sílu a nejlepší obratnost a rychlost. Takže doporučuji si hlavně zalítat s tímhle tím. Čili nemusíte nic platit, je to zadarmo, můžete si zalítat těma třema loděma. Půjdete si na vlastně hlavní stránku Robert Space Industries, Google najde bez problému, kliknete si tady nahoře na ten zelený nápis, vyplníte si vaše údaje, heslo, e-mail, vaše datum narození a tak dále. Pokud máte referenční kód od nějakého hráče, můžete si ho tady zadat, dostanete vy odměnu, dostane on odměnu, dostanete nějaký ty virtuální peníze potom do hry zadarmo. A sem opíšete nějaký ten bezpečnostní kód a zaregistrujete se. Na e-mail vám přijde potvrzení hesla, potvrzení uživatelského jména, nějaký další informace a přijde vám uvítání a budete se moct lognout do hry. Klient má nějaký, když se tady pak lognete vlastně, tak si pak musíte stáhnout klienta. Ten klient má 30 giga, takže kdo máte pomalý internet, tak je to jakoby na deal. Takže si rozmyslete, když máte pomalý internet, abyste to netáhali 2 dny. Jo. Takže nejlépe tát v noci, když ty linky nejsou vytížený, zase podle vašich dispozic. A tady v záložce Star Citizen Download si stáhnete toho klienta. Musíte být samozřejmě přihlášený a tady se vám to pak i plní zeleně vlastně. Kliknete si na to a spustí se vám vlastně, stáhnete si instalační soubor launcher, který vám pak nainstaluje celou hru. Upozorňuji na hardwareové nároky, chce to 4 jádro, minimálně Windows 7 a minimálně 8 GB paměti a grafickou kartu s 1 GB operační paměti, aspoň nějakou GTX 550, 650, takhle aspoň minimum, abyste si to zahráli aspoň v nějakých těch low detailech. Jinak se nedivte, hra není ještě plně optimalizovaná, i na vyšších sestavách to jezdí stejně, takže se nedivte, když to pak bude vám trošku lagovat nebo trošičku menší FPS to má. Ty tři lokace nejsou pro vás nějak omezený od ostatních hráčů, budete se tam moc volně pohybovat, dělat to sami, co dělají ostatní hráči, takže je to jedinečná možnost si zahrát teďka zase do konce týdne Star Citizen úplně zadarmo. Druhá věc, co se děje, je, že vlastně do polovičky února zhruba si můžete koupit Star Citizen za jednotnou cenu, a to jak Star Citizen, tak i Squadron 42. Star Citizen bude multiplayerový zážitek, dobrý teda s ostatníma hráčem, a Squadron 42 bude singleplayerový zážitek ve stylu Wing Commandera. Ovšem počítejte s daleko větším
delším obsahem a daleko větší hloubkou příběhu. Když to srovnáte se scénářem normálního hollywoodského filmu, tak ten scénář je asi tak 5x, 8x větší a delší. Takže tahle ta hra vlastně se oddělí od Star Citizenu, ta Squadron 42, a vy teda pokud chcete koupit obě dvě hry za stejnou cenu, která je teďka nějakých $55 pro nás v České republice, můžete si vybrat dva tady ty startovní balíčky. Jeden je Alfa Mustang, druhá je Aurora. Samozřejmě máte v tom všechno. Když si kliknete na tyto detaily, tak vidíte, že tady máte loď, máte tady startovací peníze, máte tady Star Citizen, pak nějaký digitální manuál, základní hangár, 3 měsíce pojištění a právě tu Squadronu 42. Takže máte v tom dvě hry v ceně jedný. Až se to rozdělí, tak každá ta hra bude stát minimálně tuhle tu částku, později to bude stát ještě víc, až se vlastně hra dokončí, jak jedna, tak druhá. Takže Squadron 42 bude tenhle ten rok, prezidentní vesmír by měl být za 2 až 3 roky. Takže doporučuji si, pokud ještě hru nevlastníte, hra se vám bude líbit, koupit si to ten balíček, abyste do budoucna ušetřili, můžete si to vyzkoušet. Hra už by teďka měla být stabilní, na tom standnu už bez problémů hrajeme několik hodin a hra je stabilní, dá se hrát velice slušně. Všecko je to řešené buď to přes PayPal nebo váš nějakou kreditku a tak dále, to už si zřídíte podle vašich dispozic. Takže to jsou dvě hlavní velké události tohoto toho týdne. Nezapomeňte si to vyzkoušet zadarmo a pak se můžete rozhodnout do konce února, zda si hru Star Citizen, pomlčka i Squadron 42, co jsou dvě hry, zda si je koupíte. Takže to bylo jenom rychlý info, většina lidí, co mě má předplacenýho, tak tohle to už ví, já to dělám pro nový lidi, aby věděli, noví hráči, aby věděli, o co jde, co to obsahuje a co se teďka vlastně bude dít, že se hlavně bude ta hra rozdělovat na ty dvě části, které už byly od počátku plánovaný, jo? To není teďka jako, že by se náhodou rozhodli, že udělají dvě hry, ale už to je od Kickstarterové kampaně vlastně už předem daný, že ty hry budou mít dvě části, protože Chris se rozhodl udělat vlastně ten jakoby nový Wing Commander, což už měl být freelancer, ale jak víte, tak to nedopadlo, převzal to Microsoft a tady blblblbl. To už nebudu dál okecávat. Takže jedinečná možnost vyzkoušet si to zadarmo, pokud se vám to zalíbí, pokud sci-fi a simulátory je vaše kafe, tak si to můžete zkoušet. Pokud v to nemáte důvěru, můžete si potom koupit třeba jenom tu multiplayerovou část nebo tu singleplayerovou část, ale od zhruba od půlky února už to do budoucna budete platit za dvojnásobek, protože budete kupovat jednu nebo druhou hru nebo obě dohromady. Takže doporučuji si vyzkoušet, zalítat si. České webové stránky znáte, star-citizen.cz. Máte tady veškeré informace, ještě další podrobnější, tady Walter napsal vlastně, co se dalšího děje, jaký jsou prodeje. Máte tady odkaz na Českou Wikipedii, kde jsou podrobné informace, kde máte opravdu odravenou, výbornou Wikipedii, kde si o té hře můžete cokoliv zjistit. Je to tady vlastně nejobsáhlejší Wikipedie o Star Citizenu vůbec na českém internetu, snad i na slovenském. A hra je to výborná, je to, furt to berte, že je to alfa nebo pre-alfa, takže není to ještě plně dodělený, občas tam nějaký ty bugy jsou, ale to znáte, to je vývoj. Takže to je jenom rychlý info, zahrajte si, zkoušejte si a rozhodněte si, zda si tu hru chcete koupit. Za mě jednoznačně prst nahoru, je to OK, a přeju vám hezký zážitek se Star Citizenem.